Pinka. A rozumím. Dobrý den, tady Bob a chtěl bych vás pozvat ke sledování seriálu Strážmistr Topinka. Topinka, kdo by to jako měl být? Jsem sice herec, který hraje v Národním, ale chtěl bych být policista. Já se o policisty nezajímám. Tenhle případ se stal na místě, na kterém byste to nečekali. Čtenářský kroužek. Tady v Protihově. To není možné. Bylo tam ticho jako na hřbitově. Ti z vás, co si raději čtou, než se dívají na televizi, se tentokrát dívejte na televizi. Zločin v knihovně. Večer v pátek na ČT1 a potom na i vysílání.